start the party with a bang. Tell me again. Why are we in a vampire ghetto after sunset? Be patient. Wait. Watch. Come on. This is the one they've been watching. We have no use for a vampire in our ranks. This is a waste of time. Not vampire. Half vampire. Fewer weaknesses. She must feed. Picked a dangerous place to feed. She's hunting. Looking for her father. The Brimstone Society needs her. We will extend the invitation. Time to go. Where is he, bitch? Zdravíčko, dobří lidé! Je tu nový let's play, tady BiohazardJoker.cz, nový let's play, nová hra, Blood Rain, jdeme na to. Nová, já už jsem to přehrál, tuhle hru, to jenom abych jako věděl, jak to bude probíhat, já už jsem to přehrál před lety, ale aby to nebyl tak úplně blind let's play, že jo, to já nemám rád. Já mám rád buď blind let's play, anebo prostě ne blind let's play, ne něco mezi, jo, takže jdeme na to, jdeme na trénink, aby jsme věděli samozřejmě. Budu to hrát na lehkou obtížnost, protože prostě tak, nerad umírám ve hrách, jo, já si radši vychutnávám ten příběh, jakože se vám musím přiznat, že Blood Rain moc dobrý příběh asi jakoby nemá kvalitně, k filmu by se to nedostalo, ale dobře, dáme prostě lehkou. Let's go then. Jo, to je teda trénink tohle, no prostě základní ovládání je tu. Úvodní ukázka, která byla, tak tu ta se vám nenatočila frapsem, tu jsem prostě musel stáhnout z internetu a dodat k videu, no to prostě tyhle ty scény nejdou, prostě jako natáčet frapsem. Dobře, tak jdeme do hry, takže skok. A tohle je úžasná, tahle ta ženská, nebo obě teda. Já vám připomenu ty party, kde je to úžasný. Ono jako už podle toho jejich... tak nějakýho jako vzhledu, outfitu, že jo? Se na ně podívejte, jaký jsou to holky ohebný. Let's check inside. Souhlasím. And the windows are blocked. Let's hope they didn't barricade the door from the inside. Takový prostě...
dominy, ne, ty ženský. Jsou v takových oblecích na sadomaso. Viděl jste to? Boops. No jo, odražený kop, já vím, no. Jako přesně jako se udělala ty. Tak teď si to vyřídíme tady s hnusákem. Oni jim říkají mutanti, jo, a ono to vlastně sedí, jo, protože kdyby to měl být zombík, tak by to nemohlo být takhle, on to má prostě zmutovaný jako by ruce, jo, nebo... Boops! To je tam hodněkrát, jo, tohle prostě. Tenhle ten efekt toho poprsí. Celkově jsou v té hře tři ženský, který tohle mají. Rain, tato Mince a potom ještě jedna, na kterou narazíme všeho do času. Já to teď nečtu, to, co oni tam říkají, já to už znám, ale... Jo, můžeme aktivovat krvezuřivost, nebo krvežíznivost, já nevím, jak se to jmenuje. Show off. Bloodlust satisfied. Not bad. No, jako ten dubbing taky nic moc, no. Bo, boops. Use your aura sense to see it in the dark. Jo, máme prostě vlastnost vidět nepřátele, že jo, přes zeď a vlastně všechny svoje cíle. Easy prey, if you want it. He's a big meal. Look how bright his aura is. He has no idea where he is. He's not panicking or hurt. Yet. This one's yours. Take him down or grab a bite to eat. No to už jsem udělal předtím, já jsem tam toho měl rozsekat, já jsem se nakrmil. Ale to je úplně jedno, nemusíte to tu sledovat až tak jako do puntíku. No, dobře. Tak zkrátka takhle ho vidíme, to je jakoby teď náš cíl. A teď ho jdeme zlikvidovat. Tu máš, hej, já nechci likvidovat ty židle, co to je, ty ve? Jsi nějaká slaba. Boops. Where to now? You tell me. Use your aura sense. Fakt nevím prostě v jaký agentuře dávají holkám takovýhle obleky, ale tu agenturu bych docela rád navštívil. Ale jo, tak jako ona je známá, že jo, ona se jmenuje Brimstone, ta agentura, u který děláme, ale... Ale je to fiktivní, no, agentura. Jo, dáme uložit hru, dáme to, tohleto přemažu, to je prostě už ta dohraná hra. A budu každou hru budu ukládat na novej slot. Tady vám prostě hra nedovolí ukládat na, jakoby quick save, quick load, ale musíte si počkat, až vám hra nabídne uložení. Boops. Careful with your relatives. They should have more sense. Thanks for dragging me out here. I just love the water. Jinak na co si vzpomenu, tak to budu říkat prostě takhle rovnou do hry, jo. Nebudu dělat žádnou infošku k tomu. Udělal jsem, řekl bych, na můj vkus v celku ucházející trailer. Na Blood Rain a spolu s tím ještě na Residenta. Jinak party pojedou na 15 minut každý, tenhle možná bude delší, protože do toho zakomponuju ještě ten to intro. They appear to be the carriers of the condition. And that's where you come in. Destroy the sources of the infection. And as many of the infected... Řekněte mi, vysvětlete mi znovu, jaký agent, potažmo agentka, by si na sebe vzal takovejhle kostým do akce. Snad nějaký, jako možná nějaká konkubína, jo, lesbická, ale to... A nevím, no. No, nevím, no, opravdu... Dobří lidé. Pardon? In a graveyard behind the church. We'll meet up there. What's that mound by the telephone pole? Zámotek. Opravdu ten dubbing. Ten dubbing je jako takový trošku nepřesný, ale zase musím uznat toho, kdo ten dubbing dělal, že jo. Není to prostě jako úplně na nic ten dubbing, jenom v pár věcech nesedí, no, ale
Jako profesionální dubbing to není, ale přece jenom za něj děkuju. Nevím, jestli je to od Mrazíka dubbing, ale... No, teď už konečně zase ovládáme Rain. Dojdeme si tady do kostela pěknýho, proskoumáme se tady okolí, anebo ne. Měsíc. Jo, voda nám ubližuje, jo, takže do tý radši ne. Hnus. A zase ukázka. Good thing we're not hypersensitive to holy items like some vampires. You should be all set. I'm going to leaf through these documents. Maybe I can find something about past outbreaks of the disease. Jo, ty si tu budeš číst knížky. A na mě zbyde všechna akce. Tak děkuju. Oho! Ty se vynořil vodník tady. Hele, vodníci na nás jdou. Tak přestaň čumě na ty zbraně a vem si je. Tak. Uvidíme, jak moc budu používat zbraně, no. Dívej, nechceš už vymřít? Máme samozřejmě nějaký čepele, že jo, to už jsem přece ukazoval. Tak nakrmíme se trošku. Můžeme kdykoliv krmení přerušit, že od něj odskočíme. Tady ten, prostě ten první akt, takhle vám řeknu, hra se skládá ze tří aktů. Tohle je první akt v té Louisianě, kde prostě bojujeme proti těmhle těm mutantům a ještě něčemu, co uvidíte za chvilku. A ten první akt mě baví nejvíc, on je nejkratší sice, ale je takový zábavnej, no. After our dark year in 1873, the first stone of this great wall of fortitude was laid. With this plaque mounted in the year 1888 of our Lord, construction is complete. May this wall of fortitude, with the grace of God, shield us from evil and keep us safe, now and forever. Seems like they built that wall for nothing. I'm going to see what else I can find in those books. You should take out those biomasses. The first one's in the graveyard. I'll meet up with you later. Tak dobře, takže ty si budeš číst knížky a... Ty vole, ta jede! Vidíte, jak rychle utíká? Hej, ta má nějakou super rychlost, ta minc. To prostě... Byla tady, ne? Se mnou najdou... Pzzz, Superman, vole. Nebo Flash spíš. Bylo fakt dobrý teda. Ale já... Jo, a jenom jsem vám takhle chtěl říct, nebudu asi zabíjet úplně všechno, co se hejbe, v některých let's playích jsem to viděl, jo, na který se teď dívám. Nebudu prostě zabíjet všechno, co se hejbe, budu ukládat na nový sloty. Nebudu zabíjet všechno, co se hejbe, budu prostě dělat spíš takovej speedrun, jo, takže se nedivte, že občas něco vynechám. Jenom když se budu chtít nakrmit, když ztratím život a budu se chtít nakrmit, tak to potom pojedu, jakoby někoho budu zabíjet, ale... Pokud to nebude vyloženě nutný, jo, jako třeba tady u těch, který mě neohrožujou, tak na to kašlu. Ne, to není ta biomasa, to jsou nějaký podělaný pavouci, Rain. Copak si neviděla nikdy pavouky v nadživotní velikosti? Vymřete, vymřete, vy dobytkové, vymřete. Well, that was easy. No, až pacírujeme dál. Nádhera, takový zatopený hřbitov. Řekl bych jako, že ten první akt je takový propracovaný, jo, co se týče nějakých jakoby logických řešení. Nebo prostě jakovýhle řešení, že musíte nad vodou přeskákat nad hrobama. Vidíte, tady zase poměrou pavouci a sem nemůžou. Hej, oni na mě můžou, oni mě kousli teď. Nevadí, máme furt dost zdraví, jedeme dál. Tak, tady se za chvilku dostaneme a tady vlastně poprvé použiju... krvežíznivost. Víš, co je biomasa? Nebo biomasa? Kristýho kočí, nebo kdo to nevěděl. Tak. Tady toho, ono je to takový miniboss, jo, tohle těch bude ve hře hodně, takovýhle nepřátel. A jsou relativně lehký, jo. Well done. Strange creatures, aren't they? Boops. What are they?
To bylo divný. But it seems they carry a disease that causes mutations in humans. The mutates. No ne, asi, když jsou zmutovaný, tak jsou mutanti, no, tak se tomu říká. A teď jsem neviděl boobs. Humans, what's left of them. The spider creatures regurgitate what they eat. Strange doesn't even begin to cover it. No. No. Somebody there? Ano, jsou tu dvě konkubíny. Open up. What the morass was stone? Jo, ale za to jsou tu dvě vampírky. The morass wreck. Swamp monster. That's what the Creole call the creatures. Are they gone? Yes, now open the door. Mon Dieu, le diable! Nice welcome for the rescue team. Who are you? To bych řekl. I'm Jean Sigmar. Záchranný tým, který je v takovýchhle úplných kombinézách. I don't know. Chci být vaším otrokem, madam. They can't get in without them holes. Boops. Prostě jen tak, ne, se jí ty kozičky zatřásly. We not leaving? Not yet. You'll be safe here for a while longer. Relativně, no. Je zase bum! Nazdar, s Bohem, ty tu umřeš. Seems like they built that wall for nothing. Maybe. Or maybe this time around things got worse. These creatures are very insect-like. Seems every 30 years they swarm. Co? To přerušili v půlce ukázky. What the hell? Taky komický tato ukázka, no jo. Záběr na zadek. Jak tamhle čeká, ne, ten pavouk v pohodě, neútočí nic. Thanks. I'll protect the mausoleum. You go find those nests. I sketched out a map of approximate locations. The reports weren't exact, so you'll have to search the area thoroughly. Once you're back, we'll head over that wall. A ty si zase jdeš číst nějakou náboženskou literaturu. Jo, mapu, no. Ta se mi do téhle hry hodně hodí, mapa. Tu využiju. Look in every building. Look in every room, upstairs and down. No, já můžu sejmout takhle, to jsem nevěděl, že můžu takhle sejmout ty tohle pavoučka. No, nevadí. Jdeme dál a jak tak koukám, nemůžu si pomoct, ale jak tak koukám na stopky, náš čas se naplnil, s tou úvodní ukázkou to bude ještě delší, takže pro teď se s vámi rozloučím a u dalšího partu Blood Rain se uvidíme, pokud se vám part líbil a obecně hra se vám líbí, tak lajky, odběry, pište komenty, no a čus. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny!